On the first day of Christmas, my true love came to me. Ahoj, vítám vás u nového videa a dnešní video bude ze série Vlogmas a bude to vánoční kosmetický haul. Ano, hauly točím i obvykle, ale říkala jsem si, že to zařadím právě do Vlogmas, když se blíží Vánoce, že to bude daleko lepší. Pak uvidíte ještě haul jeden a to bude oblečení. Rozhodla jsem se celkový haul rozdělit na dvě části, aby to bylo pro vás kratší a pro mě snaží na úpravu. Takže doufám, že se vám tato forma bude líbit. Ještě jsem zapomněla dodat, že to nebude jenom kosmetika, ale budou zde i svíčky a potom ještě něco, co jsem dostala od Mikuláša. Chci se vám pochlubit, se to není nic moc extra, ale jsem za to ráda a Mikuláš přeci k Vánocu patří taky. Nejdříve tedy začneme kosmetiku. Jako první tu mám rtěnku od Rimmelu. Koupila jsem ji ve výprodeji v Tetě a myslím stála 50 korun. Je to moje oblíbená červená barva, už mám jednu takovouhle podobnou od Rimmelu a tyto rtěnky naprosto zbožňují. Rtěnka je takhle úplně rudého odstínu. Dále tady mám sprchový gel od Avonu a tento jsem dostala ke svátku. On je docela příjemně, je takový květinovej, takový trošku i ovocnej bych řekla podle vůně. Dále tu mám dva šampony od Head & Shoulders a tento s citronem jsem si koupila na doporučení, že velice dobře pomáhá na lupy a na sebe musím říct, že je moc fajn. A tento, tak ten jsem si koupila teďka ve výprodeji v Tetě, měli ale za 40 korun, což na ty ceny Head & Shoulders je docela fajn cena a já jsem ráda, že jsem ho takhle pořídila. No a jako další tu mám šampon od Baby Dream a tento šampon jsem si koupila kvůli problémům s vlasami nebo s pokožkou hlavy. A sice krásně voní, tu pokožku hlavy nezatěžuje, ale docela ty vlasy slepuje. Dále tu mám takhle tři krémy na ruce, které jsem dostala od mamky. Tenhle je s mandlemi, tenhle je s heřmánkem a tenhle je s medem. A jsou od Alpy a za sebe můžu tyto dva doporučit, protože tyto dva jsem už používala. Krásně voní a úžasně hydratují, takže Alpa je dobrá volba. Dále tu mám již několikrát zmiňovaný balíček od firmy Pleva. Balíček si myslím, že není úplně třeba popisovat, protože jsem ho popisovala na blogu asi dvakrát, ve vlogu vlastně předchozím. Dávám odkaz dolů do popisku videa, kdyby vás balíček zaujal. Za mě Pleva je super kosmetika a doporučuji. Jak jsem zmiňovala svíčky, tak tu mám takovýhle malý balení svíček Tety. A jsou to vlastně čajovky, jak vidíte. Jsou vanilkové a stály mi nějakých 18 korun. No a další svíčky, které jsem si poručila, tak jsou svíčky z Primarku. A nakonec se mi dostala od Hanči ke svátku, za což ještě jednou moc krát děkuji. Jsou moje oblíbené. No a nyní přejdeme k posledním dvou věcem a to jsou věci od Mikuláša. Budou to čokoládové věci, jak již Mikuláš napovídá, tak většinou nosí sladkosti. Dostala jsem takovouhle figurku Mikuláška nebo Ježíška, jak chcete. No a potom takhle adventní kalendář. Já dostávám takovéhle adventní kalendáře, vím, že jsou moderní, různě kosmetické. Dívám se po nich, líbí se mi, sama bych takový chtěla, ale myslím si, že takhle adventní kalendář čokoládový úplně stačí. Jinak to je ode mě pro dnešek všechno. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Budu ráda za nějaké komentáře, můžete mi napsat třeba, jestli byl Mikuláš i u vás. Nebo jestli něco z té kosmetiky, kterou jsem zmiňovala, znáte. Všechno najdete dole v popisku videa. Zatím ahoj!